dlouho, dámy a pánové, tady nebyla studioreakce a dneska se podíváme na Elisček. Boris tady už má pár let za sebou, jede hodně Apple věci a má spolupráci s Fomejem. Takže Elisček a jeho studio. Dobrý den, dámy a pánové. Já Dobrý vás den. vítám u dalšího videa. Elisček, moje jméno je Honza Březina a jak vidíte, nesedíme v našem standardním studiu, ale sedíme v našem testovacím live streamovém studiu. OK, úplně první, co vidím. Tady tyhle ty lišty jsou neskutečný nářez. Za chluku nám bude vysvětlí, k čemu jsou. Všecko na ramenech, všecko chycený ke stolu. Neskutečná paráda. Jo. K tomu na dalším rameni náhledový monitor a střížna v jednom. Dva mikrofony, ready na podcast flat ledkový světla, nahoře ještě lampion, to taky docela cením. A teď, co mě trigruje úplně nejvíc, co mě tady absolutně nejvíc rozčiluje? Cable management. Cable management je tady tak strašně špatně udělaný, až to hezký není. Toto je hrozný. Toto je strašný příklad toho, jak by to nemělo být. To studio rozhodně není levný. Jo? Výhoda tohohle studia teda spočívá v tom, že si kdykoliv odneseš notebook, pracuješ s ním, kde potřebuješ, vrátíš se, a připojíš notebook a funguje ti celý studio. Ale ten cable management, představuju si, že toto je přesnej antinástřel cable managementu. Jako škola, vysoká škola života, jak by to vypadat nemělo. Pokud nějakou dobu sledujete moje živá vysílání, tak víte, že prakticky celé prázdniny experimentují s tím, jak zlepšit kvalitu toho, jakým způsobem vám děláme nedělní živé Apple Poradny, fotoporadny. A, nice. a třeba live streamy, až budou nové iPhone 16. No a protože se, no už tak. Jako fascinuje mě ten Borec, že fakt jako testuje hodně ve velkým Apple produkty, je takovej trošičku moc rozvláčnej na mě, takovej trošičku, jo, až moc roztahaný. ale techniku musím nechat, že, a teďkom pozor, nemá nejdražší, nemá nejdražší techniku, ale má poměrně všecko daný do stejného levelu, to znamená tam není nic úplně extrémní botlnek, až na tu stříhovou kartu, ta je fakt randál a není tady nic úplně jako nějak poddimenzovaný. Na rozdíl třeba od něho, já mám studio na řešený přes počítač a druhý počítač mám na nějaký pomocný práce nebo na gaming a podobně. Von tady má vlastně všecko, se tady živí přes střihovou, a přes střihovou kartu, v tomhle tom případě i s monitorem a notebook je k tomu pouze jako doplněk, to znamená zařízení, přes který potom streamuju. 20 let kamarádím s českou značkou Fomei, tak jsem se s nimi dohodl, že mi půjčili celý tenhle ten testovací setup, který tady vidíte. Já jsem ho dva měsíce testoval. Jo, aha, tak to není jeho studio ještě navíc. Na základě toho jsem si udělal jasno v tom, co by se mi líbilo a teď mi na míru dělají vysílací studio, které na podzim potom uvidíte v mých živých livestreamech. Aha, takže tak On si testuje od Fomeje studio se svým vybavením a tak to potom je jasný, že tam stojí cable, manag cable management zapitel a budou mu dělat studio snu. OK, tam nemám jako úplně nic proti. Každopádně popíše nám ještě techniku. Já řeknu teda jednu věc. Pokud, tak cable management musí být. Jo? Řeknu to proč. Hele, když popojedu, když se budu hejbat, zastav se, Celý studio, celý studio mi jede nahoru-dolu. Já nemusím u ničeho měnit polohu, já nemusím nic vymýšlet. Jediný kabel, který mě čouhá, je tady, tady někde, a to proto, že to je několik kabelů, které jsou napájecí a který prostě nemůžu sehnat delší. A já nemusím už nikdy nic přepolohovávat. Tady jede nahoru kamera, monitory, světla, další kamera, prostě absolutně všechno, včetně mixu, všechno jede nahoru. To sami čeká pana Elisček s tím, že to bude mít přesně na míru. Vypadá to zajímavě, tenhle ten koncept, pojďme na to dál. A celé je to postavené na produktu, který oni teď nabízejí. A já bych vám ho chtěl představit, protože je tady pár opravdu krásných, takových poctivě českých vychytávek. Tak pojďme na to. OK. Tak. Já jsem to zběžně prolítl už to video jednou, tak se na něho podíváme podruhý, nebo díváme po druhý spolu uh, společně. jo. Takže základem všeho je logicky pracovní stůl. Ty stoly oni nechávají dělat na míru u českých truhlářů. Já mám ten pocit, když vidím tu základnu. A když vidím to osazení těma motorama, že tady je jediná věc ten stůl bych si představoval, když s ním vyjedu do vejšky stabilnější. Jo, já se podívám na své nohy. Tady tenhle ten stůl, který tam má Elisček, má dvě motorizované nohy. A poměrně malou desku. Třeba pro mě absolutně nedostačující. Já mám desku 2 metry na 80 cm. Mám čtyři motorizované nohy a víceméně mám stejný stůl, jako má Čeklaut. Nechal jsem se od něho inspirovat, přiznám se. Ten stůl polohovací se mně strašně líbil a je to jeden z mála polohovacích stolů, který má svoji stabilitu, který unese 200 kilo. Samozřejmě, že ta stabilita tady není úplně tak, jako kdybych to měl přibitý ke zdi. To nejde. Mám tady, pojďme se na to podívat. Já to spojím, to je ten studio tour. Mám tady jedno obrovské rameno. Na tomhle rameni vysí světlo, monitor, kamera, monitor. Takže když s tím zakvedlám, jasně, že to bude vidět, bude se to houpat, protože tohle rameno, tuhle tyč bych musel mít někde chycenou. Jo? Mám tady chycený světla, mám tady chycený reproduktory. Jeden reproduktor, druhý reproduktor. To všechno je chycený ke stolu. Ta stabilita tam nikdy nebude taková, jako kdybych to přivrtal ke zdi, ale rozhodně tady bude mnohem větší stabilita na čtyřech motorizovaných nohách, než na dvou motorizovaných nohách na každé straně jedna. Osobně e, řešení, kde bych měl jenom dvě motorizované nohy a fakt malou stabilitu, bych já osobně nebral. Osobně bych to nebral, ale pak se můžeme podívat na ty návrhy z toho Fomeje, co tam nabízejí. Což znamená, můžete si vybrat asi z 50 designů desek a máte k tomu takové ty vejškově stavitelné nohy, takže si můžu stůl posunout výš, můžu si ho posunout níž, podle toho, jak potřebuju. Dokonce teď už mají novější verzi, která má a paměti na tři výšky, což je strašně důležité v situaci, kdy tady vzadu máte kameru, a vy si uložíte, v jakých výškách to chcete mít a s tou kamerou potom nehýbáte. A to je vlastně základní princip livestreamovacích řešení. No, úplně to není základní princip livestreamovacích řešení, protože přece jenom já předtím měl fixní stůl a všechno tady bylo fixní. Ale je fakt, že jakmile pojíždíš a můžeš pojíždět nahoru a dolů, tak je herdek hodně dobrý, mít všechno chycený ke stolu. Sakum pikum všechno. Absolutně všechno. Protože nechceš, já dám příklad, nechceš vyjíždět ze stolem nahoru, urvat repráky. Nechceš vyjíždět ze stolem nahoru a pak pět minut nastavovat kameru. Nebo handcheckovou kameru. Jo, protože vlastně já tady mám hozený i tohle, i tuhle tu kameru. Když pojedu dolů, tak se veze i ta kamera. Prostě se veze opravdu celý setup. Je to hodně o nervy, hodně experimentování a líbí se mně, že tady je teďka možnost, že nějaká firma ti to udělá na míru. Ale bojím se, že na tu míru to nebude tak úplně super, jak by to vlastně ve finále mohlo být. Protože upřímně, design stolu je hezká věc. Můžu si vrát povrchovku, jakou chci. Stejně třeba já mám nějakou povrchovku na stole, ale mám tady danou podložku pro mě příjemnější, jednodušší na udržbu. Když rypnu do podložky, udělám něco podložce, vyměním podložku, dám druhou. Když bych náhodou zmarastil stůl, budu z toho okrapet nešťastný. Ale to všechno je otázka spíš jako osobních preferencí. Každopádně, my už co, já jsem zvědavý. A pojďme se rovnou podívat nabídka Fomej. Co je u Elisček videa? Nabídka Fomej. Pojďme od nejdražšího. 47 tisíc. A já tady prostě mám problém. Ano, dostanu světla, dostanu stůl, tyhle ty lišty se mě líbí, ty za chvilku Elišček ukáže, k čemu jsou, ale mám tady jenom dvě motorizované nohy. Ta stabilita nebude nic extra. Blbý s tou stabilitou, když ta stabilita není nic extra, drbneš do stolu a všechno se ti rozkýve. Já už na vlnách, jedeme na vlně. Takže jako mám s tím trošičku problém. Mám s tím trošičku nářez, že bych ocenil fakt jako větší, stabilnější stoly. Opravdu studiový stoly. Když vezmu, že tady mám paráda, nožičky nachystaný, všecko a zase mám jenom dvě motorizované nohy. To je hrozně málo. To je strašně málo. Chybí tady nabídka třeba toho liftoru, který mi dá čtyři nohy. Liftor.cz Chybí mi tady nabídka, že můžu mít elektronicky ovládaný stoly, tak, ne sestavit stůl, polohovací stoly. Pojďme od nejlevnějšího, můžu mít s klikou, točíš rumpálem jak tankista. No a samozřejmě můžeš si potom vybrat mega stabilní, už jenom základ, ke kterému si musíš dokoupit zbytek. Toto je absolutní pecka. Pro velký stůl, pro obrovský stůl, můžeš ho dát do jídelny, můžeš ho do kanclu. Výhoda je, proč kupovat něco takového, jakýkoliv polohovací stůl, neseď 10 hodin denně. Je to hrozně nezdravý. Stoupni si k tomu. Jednou za dvě hodiny se na půl hodiny na hodinu zvedni. Za mě mnohem lepší a příjemnější varianta. Co se týká, pojďme, na, pojďme zpátky na to video toho Elisček, protože on tam ještě vysvětlí nějaké drobnosti a já si k tomu dodám zase svý doplnění. Pokud nahráváte videa na záznam tak pokud se něco nepovede, no tak to přetočíte znova, jo. Tady proběhl dotaz v chatu od Tejtna, jestli je cenový rozdíl mezi dvěma a čtyřma nohama. Samozřejmě, že je dvě motorizované nohy versus čtyři motorizované nohy. Dá se očekávat, že ten cenový rozdíl tam bude fakt jako docela hardcore. Jo? Že když se podívám zpátky na Liftor, tak 23 tisíc bez desky, 23 tisíc bez desky jenom nohy. Necelých 20 tisíc s deskou, se vším. Jo? Je celkem asi jako jasný, že tam cenový rozdíl je a 180 na 80 cm versus tady až 2 m 40 na 100 cm. Ale tady si musíš dodat vlastní desku. A já, že si dělám svý stoly, vždy a všude si dělám svý stoly, tak desku jsem samozřejmě měl, že jo? Takže šli jenom nohy. V okamžiku, kdy ale živě vysíláte, tak vy potřebujete, aby to bylo vždycky stoprocentní. A jediný způsob, jak zařídit, že něco je stoprocentní, je, že to jednou nastavíte, pak to celý zafixujete a už s tím jako nikdy nehýbáte. Nesouhlasím. Nesouhlasím. V normálním studiu se toho poměrně často dost mění. <laughs> Dobře, OK. Tohle byla blbost, co jsem řekl. Uh... V normálním studiu. Ne v českém streamerském studiu. V normálním studiu. Co to znamená v normálním studiu? Normální studio znamená, že fotíš, pracuješ, stříháš, edituješ, děláš postprodukci, děláš produkci. Prostě děláš všechno. Plus to třeba využíváš ke streamingu. A tak dále, a tak dále. Tak tam se velmi často mění spousta věcí. Za poslední rok, řekněme, jsem dva roky na Twitchi. Za poslední dva roky, co streamu na Twitchi, jsem tady udělal tolik změn, že prostě potřebuju novou stolní desku. Proč? Protože jsem pospřeházel tolik různého příslušenství a udělal tolik různých změn, že mě tady už bohužel začíná být takový trošičku tisňivý problém, že mi ten stůl může prasknout pod všitou zátěží, protože je tak moc rozvrtaný na různých místech, že se toho trošku bojím. No a navíc jsem si řekl, a to řekne za chvilku i Elisček, že mít tadyhle na té horní kameře dekor dřeva, moc si pracovat s tím, jak já chci a tady mít krásnou kresbu třeba bukovýho, dubovýho nebo ořechového dřeva, by bylo absolutně fenomenální. Jo, tady takhle mám krásný pracovní prostor, který si samozřejmě můžu ještě doupravit, můžu s ním pracovat, můžu tu kameru napolohovat, ale základ je, že mám ten pracovní prostor furt dostupný, furt nějak udělaný a to je právě ono. Potřebuji změnit kameru, předělám kabeláž, koupím mini světla, teď mám Keylight Air, a tady mám New Year světlo. Přes Wi-Fi všechno ovládané, absolutně v pohodě. Změním mikrofon nebo budu chytit jiný rameno na mikrofon. V té kabeláži se vždycky musíš vyznat. Já jsem si dělal původně, jsem měl cable management přes sucháče. Suchý zipíky, všude suchý zipíky. Teď se koukáme, jestli tady někde nějaké je. Ne, jsou daleko ode mě. Všude suchý zipíky. Svázaný do sebe, pověšeny na pár háčcích. Normálně háčky, jak se dávají na pověšení světla. Tady vždycky jeden, dva kabely do toho háčku a zbytek přisucháčovaný k tomu. Vznikne v tom za chluku strašný bordel. Vytiskl jsem si na 3D tiskárně tyhle ty háky. Původně byly trošičku jiný, já jsem si je upravil. Přivrtal jsem je co asi 20 cm ke stolové desce. A celý ten cable management mám nastrkaný v tom. Výhoda je, že takhle si jako to ti nepřeteče. Tady můžeš mít takovýhle snop kabelů a nepřeteče ti to tak to celý mám nastrkaný v tom. Vytáhnout jeden kabel z prostředka, posunout ho na kraj a vylovit ho není žádný problém. Tyhle ty háčky jsou absolutně perfektní. Mám to pod celým stolem, všude natažený. Pod stolem to trošičku vidět je, ale není toto základní klubko hadů, který tady má aktuálně Elisček. Ale já jsem nevěděl, že je to provizor na test. Jo? Takže takže tak. Ale mít v pořádku cable management, vidět odkud kam, který kabel jde, kde je, který kabel, jak zapojený, je rozhodně neskutečně důležitý. A myslím si, že já tady mám zapojené mnohem víc techniky, než má zapojený Elisček. Já když to vezmu, že tady je světlo, světlo, mikrofon, kamera, kamera, monitor, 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 mixák, reprák, reprák, a teď to jde dál. Bacha. Tamhle. Jedna kamera, druhá kamera, třetí mikrofon, další světlo, další světlo nahoře, to jde ještě dál. Tamhle má manželka počítač, to je propojený celý, jo? A další monitor. Tadyhle pod stolem mám dva počítače, přes jeden nahrávám a streamuju a pracuji na něm, druhý je víceméně herní. A jde to ještě dál. Je tady toho hodně víc. Jeden stream deck, druhý stream deck, třetí stream deck, myšky, klávesnice, jo? A další a další a další zařízení. Pokud budeš mít nepořádek v kabeláži, jsi vyřízený. Je to prostě celý potom v pasti. Je to celý špatně. Nepřepojíte žádný kabel, nic nikam neposunete, protože jakmile se s něčím pohne, tak někde jinde se něco rozbije. To, to je sice hezký Marfio zákon, ale špatný. Kým tím, tím se pro Boha fakt neříká. To, to jsou Marfio zákony. Takže základem je ten stůl s polohovatelnýma nohama. Já už třeba teď vím, že bych nechtěl bílou desku protože souhlasím, bílá deska hodně razí a potom to dělá neplechu s přepalama v kameře. Bílá deska odráží hodně světla, takže my půjdeme do nějaké pěkné dřevěné, protože jsou pak na tom i dobře kontrastně vidět produkty. Jo, a černá deska je nešťastná, když máte černé produkty. Bílá deska odráží hodně světla. A hlavně u černé desky se i ztrácí detaily, když budeš mít černou desku. Tak prostě vytáhneš něco malého, tenkého, to úplně zmizí. Jo? Ideálně šedá, anebo potom něco vykresleného, něco strukturovaného. Nějaká pěkná, dřevěná, za mě nejlepší volba. A oni, když dají dohromady ty výškově stavitelné nohy a tu desku, kterou vám udělají na míru, tak jak potřebujete, tak vám přidají tady ty. Tohle, toto se mně hrozně líbí. Toto je neskutečná vychytávka. Toto je absolutně parádní vychytávka vlastně tečkový profil s mountem a ty si na tom můžeš napolohovat kam chceš, jaký chceš příslušenství. To, to je vynikající. Lišty hliníkové, do kterých vy můžete přidávat tyhle ty posuvníky. A vypadá to takhle. Je to taková kotvička. A ta nám umožňuje přidávat sem u spousty různých kameramanů a helfrů by někdo mohl vysvětlit, co to je aspoň trošku švenk a že takhle škubat s kamerou je fakt dost nepříjemný na oči ve finále. Různé příslušenství, takže já ji tady vrátím zpátky. Ale tohle je geniální. Ve své jednoduchosti je tohle toto absolutně geniální. Vezmi si, že do toho usadíš světlo, jak on to má tady vzadu, a nesedí ti poloha světla prostě ho posuneš kousek doleva, nebo doprava, nebo jo, jo, totální pecka. Totální pecka. A ten mechanismus je strašně jednoduchý a v jednoduchosti je, přátelé, genialita. Je. Vy si posunete tu nožičku tam, kde ji chcete mít, pak s tím otočíte, čímž se ta věc utáhne. Je fakt a boží. tady za tu křídlovku to krásně utáhnete, takže to opravdu jako dobře drží. Vidíte, jak je ten stůl nestabilní? Je s tím jenom trošku zakvedlal, celý. Já bych do toho nešel, přiznám se. A pak si vezmete jednu z variant buď stojných noh, nebo různých držáků. A tu tady dáte pomocí klasických hlavic. A zase chytíte křídlovkou, utáhnete. Jo? A tady máte třeba klasický VESA držák na monitor. Jo. Takže kdybych tady chtěl mít náhled výstupu, tak si tady dám držák a dám si ho do té výšky, do té vzdálenosti, jak ho potřebuji. To je hodně dobrý, to je fakt hodně dobrý, hodně vychytaný. Nebo se rozhodnu, že bych místo toho radši tady měl světlo, tak sundám držák a vezmu jedno z letkových světel. Oni mají obrovsky širokou nabídku. Tady máte třeba takovou tak FOMEJ jsou hlavně světla, že jo? Světla a studiová technika. Já osobně jsem to řešil trošičku jinak, zase se vrátíme do tohohle záběru. Tady ta tyč je od Julanzi a jmenuje se Gear 3. Já cokoliv budu potřeba posunout. Monitor. Napolohuju, jak chci. Světlo. Třeba otočím na druhou stranu, jo? Dám si ho takhle monitor si vrátím, budu potřeba posunout tenhle monitor, dám si ho kam chci, v jaké vejšce chci, budu potřeba posunout kameru, absolutně totálně můžu. Celý to rameno je neskutečně variabilní, je pravda teda, že bylo asi nejspíš mnohem dražší, než by byly jakýkoliv hliníkový panely, hliníkový téčka a už ho přestali vyrábět a já jsem potřeboval sehnat držák na další monitor. Byl to velký problém. Všichni toho, že jsem si ve 3D printu dělal VesaMount, který už prostě nemají k sehnání, který už absolutně nevyrábí a nikde není. Což bylo jako velikánský fail v že nahodí něco pro tvůrce, kdy oni měli tyč od podlahy ke stropu, nosnost 200 kg, tyč na stůl, ještě vyšší tyč na stůl, nižší tyč na stůl a na to můžeš dát držák průžinový, hydraulický držák na monitor a podobně. Můžeš na to narvat spoustu věcí držák na mikrofon a teda a tedy a jedeš, jo? A pak ti řeknou, hele brácho, víš, ono to asi bylo dost drahý a lidi to nekupovali, tak my už to nevyrábíme po roce a půl. Nebo po dvou letech, tak si nejsem úplně jistý. Myslím, že už jsem nějakou dobu streamoval, když jsme to přidělávali. Když jsem tohleto toto unboxoval, takže asi po roce a půl to přestali vyrábět. Hodně blbý přístup. Hodně blbý přístup. Údle klasickou plochou RGBčkovou variantu a zase přidám jí sem. Utáhnu, namířím tam, kam potřebuju, a, a můžu mít nějaké efektové světlo. Jasně. A můžete si to kombinovat přesně tak, jak potřebujete. Já tady tu variantu dám dolů a ukážeme vám s Kamilem, co jsme si tady nakombinovali my. Takže základem jsou tady ty dvě bílé ledkové světla, dva jednoduchý panely. My jsme zkoušeli různé varianty RGBčka, zkoušeli jsme různý softboxíčky, deštníčky. Já třeba na RGBčka nedám dopustit, ale je fakt, že já jsem si k tomu dělal svoji voštinu a nedám dopustit na to, že to můžu ovládat přes počítač. Bum, modrý světlo, bum, červený světlo. Když vypnu úplně zadek a vypnu i tohleto přední světlo, aby nás to nemátlo, zelený světlo. Můžu si to zesílit, fialový světlo. Můžu s tím dělat, co chci. Dokonce na zadek, Můžu třeba nahodit stroboskop. Bum, a nebo takovejhle. A jedeme. Jo? Červená, modrá, červená, modrá, a nebo bílá, modrá. Můžu se prostě vyblbnout, můžu si s tím dělat opravdu, co chci, můžu to celý ovládat přes počítač. A to je to, co je tady trošičku nedostatek u Check, teďka aktuálně v tom jeho navrženém studiu, protože on odnáší počítač pryč, on odnáší notebook pryč. Že všecko musí první manuálně pozapínat. Když jde streamovat, všecko musí manuálně pozapínat. Já, když jdu streamovat, tak si to prostě všecko zruším, včetně toho, že třeba takhle na za začátek, a to znáte, mám nastavení pro reagování na hlas. řečeno tím pádem živou muziku. Ještě poslední světlo si, prosím. No, láhop, a je to tam a můžu zase dělat další a další blbosti. Což samozřejmě tohle, toto jako star streamuje je absolutně fantastický pro epileptiky. Jo, <laughs> sorry, <laughs> soráč, soráč, jo, nemyslel jsem to nějak špatně, ale uh, tenhle ten styl kompletně manuálně ovládanýho studia mě osobně je pro kysrsky. Jestliže mám elektronicky polohovatelný stůl, tak nechci obíhat ten stůl na začátek streamu, klap, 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 světla, a teď kom přijde nějaká záležitost při streamu, kdy já budu chtít být trošičku tajemný. Budu chyt být dramatický. A tak si prostě udělám to, co chci a jak to potřebuju. Přes počítač. Nemusím to obíhat jako blázen. Jo, tam jsou takový trošičku rezervy u toho čeká, ale v pohodě on k tomu časem možná dojde. A pak jsme přišli na to, že vlastně chceme, aby to řešení bylo prostorově co nejmenší. Co nejúspornější a aby příliš neosilňovalo. Na to jsou vždycky flat panely nejlepší. Já osobně začínajícím streamerům bych doporučil ty Elgato Keylight a Keylight Air. Jsou malí, velmi dobře svítí, velmi dobře, jo, a fungují neskutečně. Fungují neskutečně. Jsou teda trošičku dražší než nějaká obyčejná levná záležitost bez, bez napojení na, la, na vanku, na lanku, sorry, na lanku, bez napojení na bluetooth a podobně, ale stojí za to. Stojí fakt za to. Takže jsme zvolili tady dva panely a zase můžete si s nima posunovat po té liště, kam potřebujete. Jasně. Takže máme tady dva hlavní panely. Jako ta lišta je fakt geniální. Ta je tak jednoduchá a tak geniální, že u toho říkám koupit. To chceš to chceš u sebe na stole. Navíc ti to udělá lem stolu, udělá ti to kraj, takže ti po kraju věci nespadnou ze stolu, když seš takovej víc rozmáchlej jako já, nakonec i proto mám shotgun, protože jsem rozmáchlej a nezavazí mi mikrofon nikde. A v okamžiku, kdybych chtěl ukazovat nějaký produkt na stole, tak si zapnu ještě tady tu osmdesátku, která svítí tady do toho softboxíčku, který dělá takovéto rozptýlené centrální světlo se divím, že když je to ve softboxíčku, že to není světýlečko rozptýlené. Rozptýlený měkký světlo je absolutně fantastická věc, doporuču. Rozptýlený měkký světlo je fenomenální, protože nedělá ostrý stíny. Můžeš s tím udělat nějakou dramatičnou scénu, dramatičnou scénu, dramatickou scénu, můžeš udělat s tím nějaký dramatično, ale nedělá to ostrý stíny. Ten přechod je poměrně v pohodě. Jedním světlem světím víc, jedním míň. Jo? krásně to dokresluje, krásně to půlí tvář. A ještě úplně ideálně na hollywoodský svícení bych potřeboval tady někde ze zvrchu hodit kousíček a byla by to pecka. Jo, takže v ten okamžik přejdeme ze dvou světelných zdrojů na tři světelné zdroje. A vidíte, že tady máme klasickou hrazdu s protiváhou, takže si můžete přesně najít to místo, odkaď chcete svítit. Myslím si, že pokud děláš nějaké handchecky, to horní natáčení, tak to jedno přesné místo už bys taky měl mít dávno najítý. To je světelný park, a upřímně řečeno si myslím, že na streaming vám bohatě budou stačit dva nebo tři zdroje světla. Po... Úplně bohatě dva zdroje světla, s tím, že já na přisvícení sem používám světlo, které mě neovlivňuje tady. Jo, když si to světlo zapnu, už, vidíte to. Tady se mě přisvítilo, tady, tady takhle jsem nezměněný. Taky doporučuju. Nemusíš potom přenastavovat kameru. Jo, jestliže máš studio nachystané na dvě, na dvě světla, kameru máš fixně nastavenou, přidáš to třetí světlo, co se stane? Puff, musíš změnit hodnoty. Minimálně posunout ISO. Závěrku možná, a možná i teplotu, podle toho, jak kvalitní světla máš. Takže to spodní přisvícení, pojďme se na to podívat v téhle kameře, tak boom. To já velkou změnu. Můžu si to samozřejmě poregulovat až do přepalu, ale ideálně takhle. A přitom na obličeji se to nepromítne. To má taky něco do sebe. Víte, co to je za světlo? úplně obyčejný Xiaomi bar na monitor. Fantastický za pár korun. Fenomenální. Jedno z nejlepších přisvícení. Nedělá ti odlesky od monitoru, nerve tě do očí, nerozčiluje tě, funguje na jedničku. Když ho tam zasadíš, jako tam zasadit máš. Když ho zasadíš správně, zjistíš tak, že se ti rožne. <laughs> OK, pojďme dál. Pokud byste tady uh, chtěli dělat nějaký barevné efekty nebo něco podobného, pak tamhle vzadu, když se podíváte, tak máme rameno, na kterém je kamera. Docela zajímavý je, že absolutně největší z toho je filmařská fluidní hlava. Jo. Která v tomhle případě je vlastně úplně zbytečná. Ale já ji mám třeba nahoře tady. Ne, já už tady mám nahoře bolhet místo fluidní hlavy. My používáme Bolhet proto, že bolhet jede ve třech osách, kdežto fluidní hlava filmařská jede jenom ve dvou osách musíš chytit rovinu a pak můžeš doleva, doprava, nahoru, dolů. Užíváme starou ZVE10 od Sony, která má tu výhodu, že se dá přepnout do režimu webkamery. Absolutně nedoporučím, i když kamera umí režim webkamery, jako ZVE10 a vyšší a vyšší A6700, A6600, a 6600 a fx 30 a tak dále a tak dále a všechny ostatní další značky, jako je Nikon, Olympus, a další, Panasonic, etc., etc. Ta přesto všechno doporučím nejít přes USBčko jako webkamera. Je tam delay, je tam docela jako defragmentace v obrazu, nebo spíš fragmentace v obrazu a může tam být víc problémů, než by si chtěl prostě jít skrze HDM míčko do Elgato kamlinku v USBčku. Milionkrát lepší řešení a 4K rozlišení při 30, 30, FPS, -kách, nebo potažmo Camlink Pro, nebo uh, Blackmagic, to co mám já, Blackmagic Quad HDMI Recorder, a ten má 4K až 60 FPS. -ek. Absolutně úžasný. Fenomenální. Fantastický. HDMIčka popřipojovaný do toho, a jedu ne skrze vá webkameru, ale jedu skrze vá HDMI výstup na kameře. Dostávám maximální plnotučnou kvalitu, včetně obrazových profilů a tak dále, bez jakékoliv deformace, delay a bez dalších problémů. Což je strašně fajn. A obraz z ní USB-C, posíláme tady do YoloBoxu Pro. Mimochodem, YoloBox je fenomenální a přesně v tuhletu chvilku je to absolutně, jak to říct, bottleneck pro YoloBox tam bych to táhnul tím HDMIčkem. Sorry, prostě bych to tam tím HDMIčkem. Který je naším odbavovacím pracovištěm. A vidíte, že tu kameru máme na noze, která nám umožňuje posunout tu kameru dozadu, aby jsme používali delší ohnisko abych neměl tak obrovskou hlavu. Já mám rád obrovský hlavy. Já mám mega moc rád obrovský hlavy. Miluju poptojky. Ale teď padne jedna premisa, která není jako úplně marná, ale zároveň s tím není úplně pravdivá. Když vysíláte, protože čím blíž ta kamera bude k vám, tím širší záběr použijete, tím větší je tam perspektiva a tím obrovská pak působí ta hlava, nos a všechno. Já si tady dovolím trošičku nesouhlasit. Aktuálně jsem asi v metrové vzdálenosti od kamery, když použiju to nejširší ohnisko, Máme furt parádní záběr, mám velkou hlavu, jak pytel od banánu, hledá, že bych šel, hm, um, ahoj, takhle. Jasně, vždycky je to přiměřená vzdálenost od kamery, když dám ten největší možný zoom, dám se takhle, není to až tak velký rozdíl, a víte proč? Já vám to prozradím, já vás nebudu mučit. Je to proto, že si ve foťáku nebo v kamere zapneš Lens Correction to ti srovná to vyboulení, kdyby zněl fakt jako nos až semka, hlavu jak poptoj a zbytek by se ztrácel někde v nedohlednu. Lens correction. Korekce objektivu. OK, takže ona to je na jedné straně pravda, když by si mohl dovolit být 10 metrů od kamery a použít třeba stovku objektiv nebo 150 objektiv, bylo by to super kolik lidí takový studio má. Metla něco takového zařizoval. Je to bláznivý, je to šílený. Proč? Protože kdykoliv potřebuješ udělat změnu, posunout se víc doleva, posunout se víc doprava. Musíš jít hrozně daleko. Takhle, potřebuju se posunout doprava. OK, posunul jsem se doprava. Potřebuju se posunout víc doleva. OK, posunul jsem se víc doleva. Kde je problém? Všechno je to otázka toho, trošičku víc nad tím přemýšlet. Tady jsou stanoveny celkem hezký premisy a spousta z nich je tak jako polopravdivých. Tak pokud nechcete být úplně mluvící hlava, tak doporučuji tu kameru tak, jak to máme my, trošičku posunout dozadu. Já chci být mluvící hlava. Já jsem mluvící hlava. A k tomu i tělo. A trošku přizumovat. To má navíc tu výhodu, že pak nejsou vidět třeba ty mikrofony, které tady máme. My tady teda zkušebně máme dva mikrofony, což je primárně setup na rozhovory nebo pro situaci, kdy tady sedím třeba s Michalem Henichem ano. nebo s Kamilem nebo třeba s Michaelem. Takže každý má svůj mikrofon, jsou to mikrofony od Rode. Pěk... Jo, ten kejváč, ano, jak to teď padlo v četu, ten tučňák kejvací a kejvací eh, Red Walterman, nebo jak se jmenoval v Simpsonech. Mají všichni lidi takhle zchabí krky? <laughs> jo, jo, jo. studiáky a pokud vysílá... Ha, Rode, nejsou tak úplně studiáky. Studiový mikrofon je trošičku něco jiného než podcastový mikrofon. Rode pod je doslova, abychom podcastový mikrofon. Podcastový mikrofon už tady je, paráda. xlr takže musíš mít nějaký zesilovač a je to dynamika. To znamená, že můžeme být dva metry od sebe a mikrofony se nám nebudou hádat. Já jsem s tímhle volil Shotgun. Pokud tady mám hosta, udělám to, že ten mikrofon posunu, vytáhnu ho ven. Stačí nám pořád jeden mikrofon. Ten mikrofon má jednu velikánskou výhodu. Já když půjdu kousek dál, jakože vodozdál, tak se standardním mikrofonem mě už nebudete úplně dobře slyšet, ale s tím Shotgunem, počkej, já si ještě nasměruju. Tak, když půjdu kousek dál. Dívej, se, jak jsem daleko a jak dobře vy mě pořád slyšíte. Proč? Protože shotgun. Před čím půjdu blíž, samozřejmě tím je to zajímavější, ale tou dálkou netrpím na ztrátu. OK? Řekl bych, že toto je v rámci začátečnických podcastů, začátečnického přístupu velmi dobré řešení. Road pod Mike je jedno z nejlepších řešení vůbec obecně na podcasty a podobně. Nevýhodou Road pod Mikeu je, že nějakou něco, třeba vezmu si tohle. Musíš mluvit asi tak, Lenz. Hej, a čím blíž budeš, tím je to lepší. To samozřejmě i u tohoto mikrofonu, že jo? Ale prostě musíš být tak, lens, protože on sbírá něco v dle okolí. Když tam dáš kondenzátory, tak zblízko blízko k sobě, budete mít nechutný stereo efekt. Budou sbírat oba dva mikrofony každýho z těch lidí. Jo? Takže tady je dobrý řešení, mít dva podmajky nebo dvě, dva dynamické mikrofony obecně. Asi bych volil něco zajímavějšího, nejvíc proflákla je třeba Shure SM7B a tak dále, ale viděl jsem něco pěkného i od audiotechniky japonské a podobně. Tam bych s tím asi neměl úplně problém. Ale zase, tady nám podmajky od Roudu pěkně jdou ruku v ruce s tou Sony ZV-E10. Není to drahý, není to přestřelený. A když vezmeš dva podmajky, každý je 2,5 tisíce korun, to je 5 tisíc korun, k tomu skárletku na dva mikrofony, to jsou asi 4 tisíce korun, jsme na 9 tisíci korunách a když tomu vezmeš Sony ZV-E10 se setovým objektivem, který není nic moc, ale dobrý, OK, buď řekněme, že se dá v pohodě použít, tak v tu chvilku jsi na nějakých 25 tisíci korunách, což si myslím, že je poměrně dobrý streamovací řešení. No, potom ještě přidej Elgato, Kamlink, 4K, 2,5 tisíce korun, jo, a nějaké drobnosti, plus nějaká kabeláž, což tam prostě do 30 tisíc korun. Což si myslím, že je jako hodně dobrý na ten level, že jedu poloprofesionálně a tvářím se u toho hodně drsně a nikdo nevidí můj kabel management. Já taky mám zapojené, tak, takže uh, každý jede jeden kanál a já si z toho skládám stereo. Což není úplně dobrý. Uh, aby každý jel jeden kanál a ty jsi si skládal stereo, protože v rámci těchto těch dynamických mikrofonů rozhodně vzniká takový solidní a řekl bych nepříjemný echo efekt, když jsi od toho mikrofonu dost daleko a on se na tebe snaží dotáhnout. Vzniká potom takovej ten ukážu asi takovejhle divný, strašně zvláštní zvuk. Jo? Trošičku tam lapé ten reverb, nebo jak to říct, halo, halo, halo. Není to úplně příjemný. Takže pod stolem je spojka a zase zvuk vedeme tady... Počkej, pod stolem je spojka? Ach, chápu. do YoloBoxu Pro, a teda pardon, do YoloBoxu Ultra. Mhm, uh -huh. no tak takhle vůbec A už jsme upgradovali, aby jsme mohli vysílat 4K. Takže zvuk sem přichází, obraz sem přichází, má to další... HD míčkové vstupy, takže já tady mám třeba vstup z počítače, takže tady můžu dotykem na tom displeji přepínat, jestli vám ukazuju kameru, nebo jestli vám ukazuju obraz z počítače, anebo jsme měli i kameru nahoře a měli jsme jako plochej pohled dolů, takový ten flat lay. Takže si tady krásně můžete přepínat. Já mám YoloBox strašně rád, je to jednoduchý řešení a zase není to v počítači, takže je to odizolovaný od toho, že se vám tam změní verze operačního systému nebo se změní nějaké nastavení firewallu nebo něco a teď to najednou nefunguje. V životě se mi to nestalo. Celou dobu, co streamuju, co i nahrávám, no skoro celou dobu. Skoro celou dobu. Není pravda, že bych celou dobu jel přes počítač. První asi tři roky jsem jel tak, že jsem zapl kameru, vložil paměťovou kartu a nahrával na paměťovou kartu. Pak to přinesl do počítače a stříhal. Jasně, byly tyhle ty časy. Jakmile na to došlo, byl jsem schopný, okamžitě jsem vše skoroval do počítače, skrze vá právě Elgato Cam Link a dneska už i toho již zmíněného Blackmagic 4 Quadcorder eh, Recorder. Quad, Quadlink Recorder, no, tak nějak. To je prostě jedno, všechno toho Blackmagicu, který je teda prasácky drahý, ale bohužel na rozdíl od eh, Elgato Cam Link Pro pracuje s Macem, nebo bohu dík, Jo, Kam Link Pro nepracuje s Macem, pracuje jenom s Vinskama. Ale jsou to 4 HDMI in, což je absolutní pecka. Nestane se ti, že e, aplikaci, kterou máš rozjetou, víš třeba OBS Studio a podobně, by ti zasekal najednou v updateu Firewall. To se prostě nestane. To je nesmysl. Jo? Nestane se ti, že bys aktualizoval systém a ta aplikace jako najednou začala dělat totální neplechu. To se taky jako, to se mě ještě nikdy nestalo. Nikdy. Za celou dobu updateů. Co se mně stalo, a to vždycky na to OBS upozorňovalo, že když jsem zablitoval OBS, tak něco mohlo fungovat jinak. A já za to OBS zároveň s tím obrovským moc děkuju, protože díky tomu teďkom OBS nativně i pod umí každý kanál z tohohle zesilovače zvlášť. To je absolutně bombastický. To je skvělý. Takže já tady mám připojený mikrofon v kuchyni, připojený mikrofon ze soněného pracoviště, připojený mikrofon tady ze zadu a připojený mikrofon tady, odtud. Všechno mě jde zvlášť do OBS Studia. Plus Bluetooth, plus ještě další externí zařízení. A všechno to využívám. Všechno to používám. Plus samozřejmě Soundpad. Jo? Takže ještě si můžu tady nastavit zvuky. A každý to jede ve svém kanálu. Mnohem zajímavější, než třeba kupovat Atem nebo YoloBox a Taglens. Note, ten Jolobox. Jo? Jolobox, jak uh, sám Elisček řekl, umí HDMIčko, tak to prostě do něho per v HDMIčku. Menší komprese. Tím pádem menší, nebo víceméně žádný uh, rozdrbání obrazu. žádný delay, nebo mizivej delay. 0,01 vteřiny a tak dále. Je tam prostě milion výhod, proč použít HDMIčko nebo SDIčko. Ale 4K SDIčko no tak to jsme peněžně někde jinde. Tady je to prostě uzavřený do krabičky a ta krabička se stará jenom o vysílání a o nic jiného. Jo, ještě tady mám klasický drátový sluchátka, kdybych si potřeboval zkontrolovat zvuk, což se ukázalo jako vždycky, jako náš oblíbený problém, dát dohromady správně zvuk. Co mě ale trošičku rozčiluje ještě za celou tu dobu, co to poslouchám, takže Elisček tam má poměrně solidní reverb. Můžu vědět, proč ve studiu, tuplem jako ve streamerském studiu, je takovejhle reverb? Proč se s tou uh, akustikou nějak nepracuje? Jako jsou tam bílý zdi, dají se udělat bílé akustický panely. Sorry, je to tak prostě, dají se udělat. No a můžete si zase nakombinovat, jak chcete. Jeden mikrofon, dva mikrofony, buď jsou tady tyhle ty klasický uh, zvukařský ramena. Je to normální boomarm. Žádný boom zvukarskej boomarm. Zvukařský boomár boomarm jsou tak možná na tyhle ty shotguny, takový ty dlouhý tyče, kdy se ten shotgun hodí do toho cepelínu, přes ten cepelín se natáhne ještě chlupatina a pak tam ten borec stojí takhle a takhle strpí, tak to drží. Na dlouhý tyči jako noha. Toto není zvukarský rameno, tohle je normálně streamerský rameno, na který usadíš jak mikrofon, tak se na něm měl i kameru. Jo, a unesl to. Unesl to. Do dvou a půl kilo nebo tak nějak to unesou úplně v pohodě tyhle ty ramena. Ale víceméně je to velmi obdobný ramena, jako když jste měli kdysi lampičku s těma pružinkama, akorát, že teď už tam nejsou pružinky, je tam jedna taková, jako kdyby, řekl bych možná torzní tyč nebo něco takového, nebo tenzní tyč v tomhle případě. A nedej Bůh, abys to měl bez zákě, že zkusil to zavřít a pustil to, taky to udělá ze zoubku, něco jako noty na buben. A nebo se mi líbí tady to rameno, kde vy si můžete expandovat, posunovat, kam potřebujete, a hezky si to pracoviště poskládáte, takže máte čelní světlo, tady mám to ovládání, tady mám počítač, tady můžete mít náhledový monitor, ten jsme dali pryč, abyste na mě vůbec viděli. Máte tady jednoduše zvuk, a moje doporučení je, čím méně toho bude, tím lépe. Tím menší je riziko, že si někde vytrhnete nějaký drát nebo něco podobného. Tak a zve zase u toho. Je jedno, kolik toho máte. Já tady toho mám hodně, vynechal jsem ještě jednu věc. Támhle je Mars 4K bezdrátová jednotka. Ta se spojuje s touhletou kamerou. Jo? Ja? Takže kdykoliv, kdekoliv můžeme být bezdrátový. Až 50 metrů kolem mého baráku, co mám vyzkoušený. je jedno, kolik toho máte vždy a všude, teď pozdravuju Hajseta, obrovský moc, <laughs> mějte pořádek ve svých kabelech. Já vím, je to pakárna, já tady mám kolem pracovny asi 400 metrů kabelů, možná ty komu zase kousíček víc. Když jsem zhodil tu stolní desku z toho, co bylo přidělané na zdi, měl jsem montáž na zeď a dal jsem to na tyhle ty polohovací nohy, tak jsem si řekl, že musím udělat nově cable management. Ten nový cable management mi přisahám zabral 8 hodin. 8 hodin sezení pod stolem. A v tu chvilku vy si nedovedete představit, jak vděčný jsem byl, že ten stůl je polohovatelný a že ho můžu mít vysoko. Protože sedět 8 hodin v prostoru a hrát si na básničku. 100 roků v šachtě žil, mlčel jsem. Mhm, jo. Ja. Tak to úplně nechceš hrozný. Chápeš to? Ten cable management fakt mějte poctivě udělaný, ať víte, odkud kam co jde. Je jedno, kolik budete mít věci. Ještě další věc jsem vynechal. Tady je DJ Mix. A vůbec jako hodně věcí jsem asi vynechal. Jo? Mějte všecko napropojované, tak ať víte, co kud má jede, ať máte fakt dobrý cable management. Dobře všecko naskládaný. Správnou délku kabelu. Já jsem tady řešil délku kabelu, aby stůl z 80 cm vyjel nahoru do metru 17. Jo, skřivil jsem několik USBček, několik tady dle v USB hubu a potom dvě, jedno USB Ačko a jedno USB Cčko přímo dole v meku. Point, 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 bylo to, solidní Ečko. Dům, jak to bylo napružený. Jo? Takže na to bacha. Na to fakt bacha. Ale poctivý cable management udělá to, že se vyhnete jakýmkoliv problémům. Tady jsem něco odpojil, tady jsem něco odpojil a něco tamhle přestalo fungovat. Čím to může být? No, jo, asi to přestřih. To se neodpojuje nůžkama. Ne, borec. To se odpojuje s rukavicema na vysoký napětí. Frankenstein nepřipojí mě. Všechno tohle je napájený z jednoho prodlužováku, který máme na chytrý zásuvce, takže stačí říct Siri, aby rozsvítila studio, ona rozsvítí všechno to studio. Všechny ty letky si pamatujou svoje nastavení, YoloBox si pamatuje svoje nastavení, takže já vlastně jenom přijdu, zapojím počítač, odpojím počítač, nic víc neřeším. A teď by mě teda zajímala jedna věc, jak má nastavenou tu kameru. Vzhledem k tomu, že tady nemá zatemňovačky, ale má tam normální, prostě žaluzie, rolety, něco. Jo, Závěsy, jak by řekl opat. Toto je ale závěsno. <laughs> zrovna, <laughs> ne, to, to, počkej, co to bylo, to byla ta záslona, okej, okay. tak jak řeší nastavení kamery, protože když začneš streamovat v 6 večer, je ještě relativně světlo, končíš třeba v 10 večer, v 11 večer, je tma, nechceš běhat a pokaždý nastavovat kameru, biu, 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 biu. takže to bude hozený na automatice, že jo, to mě taky nepřijde úplně dobrý, ale v pohodě. No, a protože zatím improvizujeme tady u nás ve velkém studiu, tak jsem nějak potřeboval vyřešit pozadí a vidíte, že jsme si tady... Na to stačí začít cvičit. A ah, jo, takhle jako pozadí do streamu. Aha. Tady půjčili přenosné zelené pozadí. Toto je třeba velmi dobrá věc, ale to myslím, tohle má taky, samozřejmě to bude mít i Fomej, protože tohle je jedna velká chodící reklama na Fomey. Fantastická věc, prostě nemusíš mít někde primalexem na flákanou zelenou na zdí, Stačí mít přenosný pozadí a nebo použít pořádnou matnou barvu. Což <kým> znamená řešení, které si vytáhnete v okamžiku, kdy jdete streamovat a když nestreamujete, tak to je jen... Tohle působí vyloženě magicky, že to vysí někde ve vzduchu, ale oni jsou tam samozřejmě se zadu takový podpěry. Takhle zarolujete, zavřete a můžete to odnést do skříně. Rozhodně bych to asi do skříně nedával, protože tak velkou skříň nemám ani já s vestavným nábytkem a rozhodně to asi nebude ta nejlevnější záležitost. Ale skvělá záležitost. Mimochodem dělají se i různý menší. Jo? Dělají se i třeba 2x2 metry, metr a půl krát 2 metry, metr krát metr a tak dále a tak dále. I takovýhle jenom blblbl, aby prostě to vytáhlo jenom vás, když máte záběr na tvář a podobně. Takže jako jo, tohle je dobrá věc, tohle je výborný řešení. Takže pokud musíte trošku improvizovat, tak se to dá spojit právě třeba s takovýmhle pozadím. No a výhoda. No, tak, takový pozadí má také ještě navíc výhodu, že když už fotíš a něco děláš, můžeš ho odnést kamkoliv, na jakoukoliv akci. Není to fixní. mě je, že vám funguje vlastně jako takový systémový integrátor, což znamená, dávám dohromady zvuk od RODE. A vysílací panel, oni teda většinou používají Atemy. Já... Atem je od Blackmagicu Black výborný, nevýhoda Atemu prozatím spočívá v tom, že je jenom full HD. Kdyby byl Atem 4K, tak už ho tady někde mám dávno hozený. Já jsem zvolil YoloBox, protože jsem na něj zvyklý. Spojejí vám světla, spojejí vám stůl, spojejí vám pozadí a celý vám to dodají jako komplet. A to buď komplet předpřipravený, anebo komplet na míru, tak, jak to dělají teď zrovna pro mě. To je super. Zbývá nám tam ještě něco? Určitě zbývá. Takže můžete se těšit na to, že na podzim nejen, že budeme mít uh, lepší live streamy, ale až doděláme studio, až dorazí náš stůl na míru, tak uh, vám ukážeme tu variantu tak, jak jsem si ji přesně poskládal a jsem domluvený s Fomejí, že ji zařadí do ceníku jako variantu by Jan Březina, takže kdybyste si chtěli pořídit pro streaming to, co jsem vybral já, to, co jsem sestavil já, tak aby to šlo dohromady a aby to dobře fungovalo pro živý vysílání, tak ten balíček bude jako jedna z variant, kterou budou nabízet. To je docela dobrý. Já osobně e, sám nemám rád tyhle ty instantní řešení. Takhle to už někdo navrhl, takhle to bude dobrý. Mám rád vždycky pro sebe na míru. Problém řešení na míru je, že potom zůstáváš tak nějak fixovaný na té jedné značce a přehazovat už je trošičku potom průšvih. Já vím, že třeba takhle jsem se zakotvil do značky Sony, co se týká videa, ale třeba v audiu nejsem úplně uvrtaný nikam. Můžu pořád měnit, můžu dělat cokoliv. Vzhledem k množství nakoupených objektivů, prostě Sony už pro mě zůstává dál cestou. Co se týká zbytku studia, nemám to od jedné značky, mám to polepený od různých značek, ať už je tady Smallrig, Gravity, Julanzi, Julanzi, potom tady je nějaký úplně brutální hydraulický rameno, na kterým vysí monitor a monitor díky tomu funguje jako dveře. Šup a jsem v prostoru vzadu za. Hop. OK. To je prostě brutál bum, skvělé, to se nepovedlo, ale to nevadí, pojďme dál. Tak osobně doporučím, nechopte do těch instantních řešení. Já nechci Fomeji kazit kšefty, já nechci Alice čekovi a Jendu Březinovi kazit kšefty, a nechopte do těch instantních řešení. Stůl podle svýho. Nejjednodušší možný řešení na stůl, běž do oby, vyber si desku. 60 hloubka, 80 hloubka. Kopiš si k tomu nohy, máš hotový stůl. Za kolik? Pět tisíc? Plus minus? Podle toho, jak si to uděláš velký? Kde bych tehda, když jsem to poprvé dělal, sehnal desku 200 na 80. Dneska už to jde. Jsem domluvený s truhlářem, že mi udělá pěknou dubovou. Já bych spíš chtěl ořechovou. Mně by se to hrozně líbilo. Já bych to nemusel mořit. Ale asi bych to stejně trošičku zatmavil do nějakého Mahagonu nebo do nějakého Venge nebo do něčeho. Ehm ten polohovací stůl, zase, podle svého budžetu, klikovej, je to voprus, ta kliká je to fakt voprus, jo, ale klidně. Jestliže máš malý budget, tak za dvojku klikovej stůl, a pokud hraješ rád vodko, World of Tanks, absolutně v pohodě. Nebo potom nějaký stůl, nebo ještě lepší stůl, nebo ještě brutálnější stůl, a viděl jsem ještě brutálnější stůl, než je tenhle ten liftor. Nějaká americká firma dělá čtyři motory, svařený a ještě nohy do x -ka, takže ta stabilita je tam zase ještě voku vyšší. Jo, i když takhle, jako trošičku, trošičku, ale tak jako to všecko, co tady je, tomu samozřejmě dává takovou tu dynamiku, a když běháš porozhledně, ona je prostě stabilní, ale když běhá běhat dokola, ona se rozkýve, že jo. Uh, u Elisčeku já si na to počkám, já jsem na to fakt zvědavej, co s tím Jenda udělá, Měl bych tam pár výtek, měl bych tam asi pár náprav a zapracoval bych na tom, že bych krmil ten YoloBox tím, čím bych ho krmit měl. Maximální data. K těm roadům bych koupil zesilovač. Třeba Roadcaster pro Mini. Nemá čtyři mikrofony, má vstup na dva mikrofony, plus ještě zvládne tři, dva vstupy ze dvou počítačů. Na prvním vstupu má dvě zvukovky, na druhém vstupu jednu zvukovku. Takže si můžeš ještě poddělovat stopy podle svého. Doporučil bych víc zakomponovat ten počítač, OBS a tak dále. Nebál bych se toho. Jo? Protože přece jenom v OBS, když si budu hrát ze scénama, s přechodama, s přidáváním, odebíráním prvků, lup, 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 jsme úplně naholo, lup, přidám to, co teď nebylo vidět vlastně celou dobu. Přidám si jednu scénu, přidám si další věc, teď už pojede i chat a oznámení a všecko. Můžu si prostě víc všecko nastavit. Za mě třeba absolutně fantastická věc je Stream Deck. I malinký Stream Deck s pár tlačítkama. A nastavení, ať už je to práce s různýma programama v počítači, nebo pro streamery a podobně, nebo pro ty lidi, kteří nahrávají v OBSku. Je to zapnu, vypnu nahrávání, zapnu, vypnu kameru. Jo, všechno to mám pod jedním komandem, mám to po ruce. Nemusím někde do dálky tupat na display, nemusím řešit žádný drobnosti, můžu si zapnout, vypnout světla, můžu si prostě vyhrát s kdečím. Jediný fakt manuálně zapínací světlo je ta Xiaomi lampička, ale tak to je asi celkem ekologický, jako logický, proč, že jo. Tady nebudu investovat 10 000 do nějakého lightbaru, který bude mít te kde místo ovalací prvek tady, ten ovalací prvek budu mít tady. Jo, jako má bezdrátový ovalací prvek, takže kam si ho šupnu, tam si ho šupnu. Jo, netrápí mě to nějak. cable management, předpokládám, že cable management se u Elisčeku, u kanálu Elisček, srovná s tím, jak se to všechno usadí, jak to půjde na své místo a jak to potom bude zapojený. A poslední věc, akustika. To slova řeknu, akustika. Hell. Jo, ten reverb, ta ozvěna je hodně marná. Takže doufám, že vás tahle ta tour mám trošičku pocit, jako kdyby jsme byli malinko v jeskyni. Rozumíš? A pobavila, že jste se třeba něco dozvěděli, nebo jsme vás inspirovali. Ano. A my teď teda tohle řešení vrátíme, počkáme, až bude hotový to nový, to nastěhujeme do nových prostor a někdy v druhé půlce září se můžete těšit na opravdu vyšperkované Apple poradny a fotoporadny. Jsem na to fakt zvědavý. těším se, určitě si to pohlídám, určitě se na to půjdeme podívat. Uh, Jendovi Březinovi, a.k.a. Alice Czech. gratuluju, gratuluju, negratuluju, jo, gratuluju, gratuluju k té spolupráci s Fomejem a k tomu víceméně studiu na míru, pro mě by to prostě bylo malý a co jsem se díval, Fomej nemá v nabídce něco úplně ultra big, stabilního, velkého. A jako hodně ověsitelnýho. Já se s tím taky s váma loučím, dejte mě vidět vaše dojmy a přijďte za náma na Discord. Máme tam roomku, která se jmenuje PC Setupy. Láhop. přímo tady. Můžete se pochlubit se svým PC koutkem, můžete říct, jakou máte sestavu, co by vás zajímalo, co byste chtěli změnit a je v plánu na tohleto točit reakce a spustit takovou poradničku ve videích. Zároveň s tím na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream, na Twitch nebo na YouTube a čekněte mi kofi za každou podporu, budu neskutečně vděčný. Já se s váma loučím. Mějte se. Rozmazlujte svůj studio, rozmazlujte svůj koutek, rozmazlujte svůj manscape. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. A kdo bydlí v dětském pokojičku, tak jak si hraje v tvale, tak maximálně člobrdo, brdo. OK? Ciao.